Tak teraz by sme pokračovali príspevkom pána Petra Ježka, ktorý nám povie o toxicite peňazí. Takže slyšíte mě lépe takto? Ano. A nebo mě slyšíte dobře takto? Obojí. Tak já budu šetřit 20 zatím a budu používat techniku. To bude jediná technika, kterou budu používat. Neboť jsem si na vás připravil krásnou prezentaci. Mělo být je tam na té flešce u toho notebooku. A když jsem to před chvilkou kontroloval, tak on ten soubor prostě tam není. Takže, kdo máte tady elektronické účty a elektronické platební karty, přátelé? Všichni asi. Tak. Takže si prosím vás pěkně uvědomte, jak snadné, a to nemusí být zlá vůle, to nemusí být technický problém, to může být prostá lidská nějaká prostě momentální jaksi nepřítomnost duchovní, tak může způsobit prostě takovýto lapsus, že někde něco najednou není. Nebo to tam nikdy nebylo, přestože všichni tvrdíme, že to tam bylo. Takže to je takové malé antré, aby i lidé, kteří pro Zeitgeist tak nějak trošku něco dělají, tak aby nevypadali jako, že prostě jsou to nějací guruové a prostě bezchybní jedinci. Mimochodem, jenom krátké představení, mám doktorát z financí, pobývám většinou po různých univerzitách, učím finance, tedy učil jsem finance. Do té doby, než jsem v těch hodinách financí začal říkat věci, které se zřejmě asi přestávaly líbit, protože prostě právě jsem se začal dotýkat určitých problémů, které v oblasti financí jsou. Možná je vám známa prezentace jednoho z mých zahraničních kolegů, což je Andreas Klaus, bývalý finančník, který velice často se jako na podobných prezentacích svěřuje s tím, jak to vlastně v tom sektoru financí vypadá v reálu. No a já jsem se ještě předtím 15 let zabýval v podstatě ekologickou výchovou a ochranou přírody praxi, takže jako mám takový trošku širší záběr. Dneska učím informační technologie, aby se to nepletlo. Takže o těch penězích a o jejich toxicitě. Pochopitelně, že tak, jak užíváme peníze v každodenním podstatě životě, tak nám ani nepřijde, že je v tom potenciálně nějaké riziko, nějaký problém. A když k vám promluví finančník na toto téma, tak zpravidla začne hovořit o tom, jak se zajistit, jak se pojistit, jak příliš neriskovat ve svých finančních operacích. Přesně tohle ode mě neuslyšíte. O tom to totiž není. To jsou pouze některé důsledky oné toxicity peněz. Peníze nejsou toxické jako takové. Přesně řečeno, oni jsou toxické, ale jsou toxické úplně stejně, jako jsou toxické některé drogy, které běžně používá medicína. Když je používáte s rozmyslem v množství, které odpovídá v podstatě daným podmínkám a daným parametrům prostě té drogy, tak ona pomáhá víceméně, respektive plní tu funkci, která prostě v rámci medicíny není naložena. Nejsme tady asi šamani, abychom různé bylinné drogy prostě zvládli tak perfektně, abychom přesně věděli, kde je jejich mez. A proto spíše asi se přikloníme k nějakému mírnému skepticismu a řekněme až třeba absolutnímu zdržení se, pokud neznáme a nevíme. Další věc je, že peníze v podstatě by měly plnit tři základní funkce. Tak se to obvykle učí na školách. Já vám to řeknu prostě proto, že se na tom krásně dá ukázat, které ty funkce dávají jakýsi smysl. A ještě s opatrností, a které ty funkce ten smysl nedávají. Zpravidla se nejprve hovoří o funkci transakční nebo směnné. To znamená, že peníze jsou zprostředkovateli směny. Že si neumíme všechno vyrobit, neumíme si všechno v podstatě vytvořit a proto to musíme někde od někoho koupit. Takže to jsou takové ty klasické představy. Potud v pořádku. Druhá funkce je funkce jakéhosi pokladu, to znamená v podstatě uchovatele té možnosti funkční po nějaký čas, to znamená po dlouhý čas. A třetí funkce je v podstatě technická, peněžní. V podstatě peníze představují totéž, co jakákoliv jiná měrná jednotka. Problém je,
v tom, že se dramaticky od těch měrných jednotek, které známe z oblasti přírodních věd, liší. Nejprve k té transakci. Naznačil jsem, že ta transakční funkce v podstatě je taková klíčová, naznačuji teď, je taková klíčová, protože asi každý souhlasí s tím, že prostě v momentě, kdy nejsme všeumělové, tak prostě si tak nějak něčím musíme prostě ty produkty běžné denní spotřeby pořídit. To je asi normální věc a má to nějaký vývoj historický, samozřejmě ten košík spotřební byl ze začátku velice malý, teď je výrazně zvětšený, jak bylo krásně řečeno právě z hlediska té cyklické spotřeby a té vynucené spotřeby toho určitého spotřebního standardu, který se nám předkládá jako dokonce sociologický standard a jakási platforma prostě pro společnou existenci. Tak toto je právě věc, u které se tak trošičku ten význam peněz láme. Jsou transakce, které jsou nezbytné a bez kterých se neobejdeme a které v podstatě standardním způsobem nám zajišťují skutečně základní životní potřeby. Odpovězme si na otázku. Můžeme si je sami vyrobit, můžeme si je sami vytvořit. Předpokládám, že chápete, že to není otázka individuální iniciativy nebo umění, snahy, znalostí, ale jakési kolektivní platformy. To znamená minimálně rodina plus samozřejmě nějaká komunita. Takových komunit tady u nás funguje celkem celá řada, která se snaží fungovat jaksi nezávisle a produkovat si všechno potřebné k běžnému životu jaksi na vlastní preparát. No a běžná populace zpravidla toto nedokáže, protože nemá ty znalosti a hlavně nemá tu vůli zatím. Takže mějme na paměti, že tak, jak už bylo řečeno, prostě máme tady určitý problém s tím, že ty peníze vlastně se nám jaksi toxicky nechovají v momentě, kdy nám zajišťují tu bezprostřední tedy přístupnost ke statkům takzvaným, tedy k tomu, co někdo jiný vytvořil a my to prostě nezbytně potřebujeme k životu. Mimochodem, co potřebujeme k životu? Jíst, pít, dýchat, ano. Už i se našel jistý ekonom, který prohlásil, že jaksi nad tím naším vlastnickým domečkem ten sloup toho ovzduší, že by měl být nějak spoplatněn, že to je prostě naše jaksi vlastnictví, no tak asi zapomněl na to, že existuje vítr a takové věci různé. Prostě ten sloup tam není statický. No to jsou lidé, kteří prostě netuší, jak to vlastně v té přírodě běhá, no ale to je jedno. Ale tací jsou různí ekonomové a je hrozně moc. Takže, prosím vás, opustíme tu transakční funkci s vědomím, že jsou prostě některé peníze, které vydáváme skutečně za věci, které nejenom, že nepotřebujeme, ale dokonce se chováme tak, že si chceme pořídit věci, které nepotřebujeme za peníze, které už nemáme, protože nám nezbývají a proto si musíme půjčit. Nemusíme. Tak, poklad. Poklad obecně je veliký problém funkcí peněz. Proč? Z jednoho prostého důvodu. Ty peníze, které by normálně fungovaly pro, řekněme, ty nezbytné transakce, a teď si uvědomme, že každý člověk na této planetě by za současného objemu peněz, které jsou k dispozici, by ty své základní životní potřeby těmito penězi elegantně obsloužil. Takže těch peněz není málo. Respektive ten spor není o to, jestli těch peněz málo, nebo hodně, nebo příliš mnoho, nebo prostě jak. Ty peníze jsou strašně mizerně rozděleny. To je základní problém. Ty, které jsou a které dávají jaký smysl. Takže ten problém v podstatě spočívá v tom, že my tím, že vytvoříme poklad, že si zakopeme prostě peníze někam do hrdce pod zem, tak v tu chvíli v podstatě tyto peníze nejsou k ničemu. Nikomu nejsou k ničemu. Ani nám, ani někomu jinému. Prostě nejsou k ničemu, neslouží svému účelu. Rozhodně neslouží tomu transakčnímu účelu, tomu základnímu účelu. Pozor, poklad není rezerva. Všichni si děláme nějaké rezervy a děláme si je tím větší, čím máme pocit, že situace nevypadá dobře a že asi tedy bychom se měli zajistit proti nějakým nenadálým věcem blízké či vzdálenější budoucnosti. Rezerva je dobrá věc.
Rezervy dělali i naše babičky, ale dělali si je v penězích, ale dělali si je v cukru, v houbce a podobných věcech, protože to byly ty základní věci, které v dobách zpravidla válečných jaksi scházely. A pak to bylo velmi, velmi zlé, když nebyla ta rezerva. Takže poklad není rezerva. Poklad je v podstatě jakási individuální představa o tom, že hold, teď se nějaké peníze odložím a prostě dám je pryč. Nedám ani do spotřeby, nebudu z nich investovat, nebudu dělat prostě s nimi nic. A to je ten základní problém. Takže já vlastně nespotřebovám, což nemusí být špatně. Ale já taky neinvestuju. Já neudržuju, neopravuju. Takže já ty peníze v podstatě odložím, ale jdu si na kavalec a s tím, co mi zbývá, prostě existuju. Fajn. No, ale nevím, jestli je to ten dobrý způsob, jak teda vést život. A přitom něco tedy vyprodukovat taky, co by bylo k užitku. Takže ta funkce pokladu je taková trošku spekulativní v tom smyslu, že právě vytváří problém jaksi peněz, které nefungují, které prostě jdou mimo. Ale ty peníze byly vydány, byly vyemitovány. Banky je prostě vytvořily. Nechci tady hovořit o úvěrové misi peněz, protože to je příliš... No, je to vlastně jednoduché. Nikdo jiný to nemůže dělat, jenom banky, ze zákona, přátelé. Kdybychom to mohli dělat všichni, tak všichni jsme boháči. Tak, uvozovka. Ten problém dále pokračuje třetí funkcí, a to je ona funkce měřítka, míry, měrné jednotky v podstatě. Někdo říká zúčtovací jednotka. Prosím vás pěkně, jaký je ten základní rozdíl mezi touto měrnou jednotkou a fyzikálními třeba měrnými jednotkami, třeba mezi metrem? Metr nepodléhá inflaci. No, metr je tím metrem téměř pořád a dokonce, když se zvolí vhodný materiál nebo vhodná technologie, tak ten metr v podstatě bez ohledu na čas vlastně nemění svou teda velkou charakteristiku. Jinými slovy, je nespochybnitelný. V čase, který přesahuje více generací, to znamená v podstatě je funkční, dokonce přesahuje i platnost newtonovské fyziky, řekl bych. Takže je to skutečně velice, velice prostě bytelná měrná jednotka. Problém je s penězi, ano. Problém je, že peníze v podstatě tuto vlastnost nemají. Jejich hodnota v podstatě v čase se mění. A mění se různými způsoby a pod různými vlivy. A to je to nejhorší. Není to jenom inflace. Je to otázka v podstatě související s právě problémem vlastně tedy úvěru, úroku a dalších souvislostí. Nebudu to tady vykládat. A hlavně má to, jaksi zasahují do toho v podstatě faktory, které nemají primárně ekonomickou povahu. Říkejme jim třeba politické nebo nějaké mocenské vlivové. No. A to jsou věci, které právě potom vedou k tomu, že vlastně ten způsob měření vlastně není konstantní v čase. A vede to k řadě problémů. Bohužel finančníci umí jenom diskontovat, nic jiného neumí v podstatě, takže umí pracovat s tím úrokem, ale už neumí pracovat s těmi vlivy různými, nepředvídatelnými, problematickými, obtížně definovatelnými z hlediska zdroje a smyslu celé věci. Takže to je prostě potíž. Tak, jak se vlastně intoxikujeme penězi? No, intoxikujeme se penězi velice jednoduše tím, že v podstatě se začínáme opouštět tu přirozenou povahu peněz v tom, že to je zprostředkovatel toho, co potřebujeme, na to, že to je cíl naší činnosti. Tedy, že ty peníze v podstatě potřebujeme jako prvotní záležitost. A teprve pak jsou další věci. Jinými slovy, pokud si uděláme nějaký hodnotový žebříček, tak ty peníze v podstatě vysouváme stále výše a výše až úplně nahoru na špici. A tam někde potom dole se krčí takové základní věci, jako je třeba slušnost, poctivost, mezilidské vztahy, nějaké rozumné a takovéhle věci. No prostě to jde většinou potom stranou. Intoxikace v podstatě je typický projev, řekněme,
mocenské pozice právě finančního sektoru. To, co tady bylo, pan kolega říkal přede mnou, to je naprosto přesné v tom smyslu, že vlastně finanční sektor je předdimenzovaný, obrovsky předdimenzovaný. Jenom v krátkosti, dokud se hlavně vyrábělo a hlavně se produkovalo na polích, tak víceméně ty výnosy ty byly aspoň za tu práci, která se tam dělala. V momentě, kdy ty výnosy začínaly klesat, protože, jak bylo řečeno, všeho už začínalo být poměrně dost, no tak někdo vymýšlel, kde teda dohnat ty zisky. No tam, kde 90% lidí neví, o co vlastně jde. To znamená ve finančním sektoru. A navíc ještě pod velmi exkluzivní tedy pozicí bank. Takže toto je situace, která samozřejmě vede k obrovskému problému, že i ten finanční sektor dneska má obrovské problémy. Své vlastní problémy, finanční, peněžní. Prostě těch peněz, které vlastně produkuje, už se mu taky nedostává pomalu. Takže abyste si nemysleli, že jako všichni si získají, jak na tom jsou skvěle, protože prostě disponují exkluzivními přístupy k penězům. Nikoli není to tak. Dokonce nám několik finančníků už vyskákalo z vrchních pater budov vysokých finančních, prostě protože možná si vzpomněli, kam až dolů na tom hodnotovém žebříčku spustili takové ty klíčové lidské věci. Takže to jsou ty tři funkce a prostě ten problém intoxikace tam, kde se v podstatě peníze stávají základním motivem. Kdekoliv narazíte na ekonomické kurzy nebo finanční kurzy, tak všude se začíná tím. Základní motiv prostě v oblasti peněz a dalších věcí je prostě zisk, je to prostě výnos, maximální výnos, maximální výnos. Nikde nenajdete to, že motivem prostě takovýchto činností by mělo být kvalita produkce, že by to měla být nějaká prostě tedy z ohledy na zaměstnance, z ohledy na prostě okolí, na životní prostředí, nějaká činnost, která prostě je nekonfliktní, to znamená v podstatě nevytváří náklady vně, říká se tomu negativní externality, mimochodem. Takže prostě, kdyby to bylo bez těch negativních externalit, bylo by to skvělé, jenže tak to není a nikdo to nevykládá, ani dokonce v těch ekonomických a finančních kurzech. Takže tady někde se nám právě jaksi rodí taková ta zdánlivě poučená, ale ve skutečnosti podstatě věci nerozumící masa i vysokoškolsky vzdělaných lidí, kteří prostě nějak tak prostě vpadnou do toho procesu reálné výdělečné činnosti, aniž by tušili, o co tam vlastně přesně jde, protože ta jejich představa o celé věci je velmi redukovaná. Dokonce jim to ještě říkají ti, kteří je vlastně lanaří, kteří dělají ten rekruting. A říkají, no podívej se, ty nám tady pomůžeš vydělávat ty peníze, že to je přece základní věc. O nic jiného tady nejde. Brně tady otevřel Google, že jo, svou velkou pobočku. Začali s něčím jiným. A proto měli obrovský úspěch. Začali s tím, my vám tady uděláme prostředí a vy tady budete vymýšlet prostě teda technologie a tak dále. Nebudu kolem toho dál mluvit. Ale jenom abyste si uvědomili, jak snadné je vypadnout z toho schématu, z toho prostě mainstreamového vlastně pohledu na to, že vlastně každá činnost ekonomická je, má jednofaktorovou funkci maximalizace zisku. Nic jiného, tečka. Jenom maximální zisk. Já neříkám, že podnikání se obejde bez zisku, asi to jinak nejde, že jo? Ale prostě, když je to jenom tohleto, no, tak většinou potom ani nejsou ti zákazníci. Čase. Tak, takže intoxikace je dokonána, řekněme. Teď, jaké jsou důsledky vlastně té intoxikace? Víte, ono je to tak, že v podstatě podle těch jednotlivých funkcí, pardon, podle těch jednotlivých funkcí v podstatě by se dala vymezit řada praktických příkladů, ukazujících na to, že nevhodné zacházení s penězi činí obrovské problémy.
Takže pár takových záležitostí, které mě napadly. U těch transakcí tam je to čistě o tom, že prostě ty peníze nejsou mání tam, kde by měly být, takže tam prostě tam se s tím tolik toho nenadělá. Mimochodem, právě u té transakční funkce tam právě se dá namalovat taková hezká křivka, která ukazuje, že prostě do určité výše těch peněz měřených základním spotřebním košem ta toxicita se neprojevuje, tam ten problém prostě neexistuje. Jakmile překročíte tu hranici a začnete prostě pošilhávat někam po nějakých prostě věcech, které tak či onak se potom jeví zbytečnými, jenom vy si zdůvodníte, já to chci, ano, přesně, jo? Já to chci a proto je to důležité. To je ta moje svoboda, chtít. Pak doporučuji se obrátit panu Fromovi a zeptat se, jestli teda spíše mít, anebo spíše být, no, ale to už je zase trošku z jiné škatulky. Spíše bych se zmínil právě o té problematice třeba toho měření, těch důsledků prostě toho pochybeného vlastně tedy měření penězi. Ty důsledky mají prostě obrovské dopady. Veřejnost většinou zná různé účetní podvody. Říká se tomu přesněji, nebo spíše eufemisticky, kreativní účetnictví. Jakoby se mý přátelé účetní štítivě prostě odvrátili od jedné z základních zásad účetnictví, a to je věrný obraz hospodaření. Takže ono vlastně o ten věrný obraz hospodaření nejde, když jde o ty peníze. Takže klidně ohneme to účetnictví a budeme 3 roky vykazovat, protože to jde 3 roky vykazovat, to ututláme po ty 3 roky, to je dobré, budeme 3 roky vykazovat skvělé hospodářské výsledky a najednou firma jako Informix, boom, spadne. Enron, WorldCom, známá jména, poměrně hodně to lítalo prostě teda i v médiích. Takže takovéto případy ukazují naprosto flagrantní porušení principů, zásad prostě správného vlastně tedy peněžního měření, bez ohledu na ty problémy, které vlastně to měření má, ale aspoň to vykázat prostě správně. 3 roky zpátky byl požadavek na inventuru měnového zlata ve Fort Knox ve Spojených státech. Myslíte, že tu inventuru udělali? Řekli, ne, nám stačí inventarizace tady na papíře. Vidíte, že to zlato máme? No, takže a proč a z jakého důvodu? No pochopitelně zase je to problém ten, že někde ty peníze za to zlato odteklí někam, kde prostě není dobré, aby o tom veřejnost věděla. Mimochodem, už to ukazuje na problému toho, že právě i v těchto sférách to, ty peníze chybí. Když tam chybí to zlato, tak je jasné, že bylo prodáno. Jo? No. Takže to by byl jeden z těch problémů, který tady prostě je velice dobře vidět. Další problém, který je s tím spojen, je ten, že se absolutizuje v podstatě jaksi číselné výkazy. Tedy to, kde vlastně je to peněžní ocenění. To, že prostě tam mám ty cifry, které říkají, kolik je to peněz, kolik je to korun. Ale už se nikdo nezajímá o tom, jestli opravdu ty koruny reprezentují prostě teda ty statky, ty hodnoty, které by to mělo reprezentovat. V 90. letech bankéři tady u nás půjčovali veselé od stolu z bank, ale téměř žádný nejezdil se podívat na to, čím že ten dlužník ručí mimochodem. Jo? Takže to je taková ukázka toho, k čemu to prostě vede, když se začneme zajímat hlavně o ty peníze, hlavně o ten peněžní způsob interpretace. A v podstatě další věci nás nezajímají. No a teď jde o to, že samozřejmě zajímavý je jeden moment. Já jsem schválně použil ten termín toxicita prostě proto, že tak, jak známe prostě různé mánie,
Je-li tady nějaký psycholog, by to mohl potvrdit, já jsem na takový amatérský psycholog, tak velice blízko prostě jaksi té penězománii je třeba gamblerství, protože gamblerství je přesně ta pozice, kdy nejde tak o to hrát, ale o to tou hrou vydolovat ty peníze z toho automatu. Zeptejte se lidí, kteří se tím zabývají i psychiatricky, a řeknu vám, že ty motivace jsou přesně tyto, ty peněžní, ne ta hra. Jak někdo říká, člověk je tvor hravý a rád si hraje, a tak mu dejme prostě nějakou tu hru, že jo, do ruky. Ne, není to ta hra. Jsou to ty peníze, které z toho vypadávají. Vynikající ilustrace prostě toho maniactví, penězomaniactví, je Molierův Lakomec. Doporučuji. Je to staré dílo a je to prostě velice pěkné dílo. Opravdu. Tak, takže máme dobře, takže můžeme se podívat na to, že ten problém jak si zasahuje různé oblasti. Začněme třeba a začněme u rodiny. To je takové nejpřirozenější. Takže peníze v rodině. Svého času jsem někde horko těžko prosadil kurz rodinné finance, právě zaměřené na to, jak hospodařit s penězi v rodině a čeho se radši vyvarovat a čemu to vede, když se tak nečiní. Je tam několik klíčových problémů. Zase, my si musíme uvědomit, co vlastně dává smysl celé věci. Rodina je základní sociologická jednotka a prostě, mimochodem, ekonomie nezná pojem rodina, ekonomie zná pojem domácnost jako základní ekonomickou jednotku, což není totéž zdaleka. Tam se neskoumá vazba těch lidí na sebe. Tam se zkoumá prostě to, že oni spotřebovávají v jednom kuklochu. Tak, takže ten rodinný problém spočívá například v této věci. Samozřejmě, že opět, tady jde o to, že ta základní spotřeba třeba generuje nějaký požadavek na peníze v tom smyslu, že když do rodiny přijdou děti, no tak je potřeba prostě financovat elementární prostě potřeby v souvislosti s dětmi. Proto také někteří mý kolegové, kteří o rodinných financích píšou, tak říkají, když se plánuje rodina, tak se musí vytvořit rezerva. Já říkám, dobře, ano, ale je tam ještě něco jiného než ta rezerva. Obvykle v situaci, kdy prostě ten rodinný rozpočet začne být napnutý a nemusí se jednat o zbytečnou spotřebu, tak je tendence prostě se ucházet o lépe placené zaměstnání, podnikání, prostě o výdělečnější tedy jaksi činnost. Obvykle podmínkou dosažení takovéto činnosti je to, že se jí budete věnovat intenzivně. Co to znamená? Celý den, od brzkého rána do pozdního večera. Nejlépe celý týden, protože odjedete někam, kde tu práci budete vykonávat, takže ta rodina vás týden nevidí. Nejlépe v zahraničí. Bezvadná věc. Není to paušalizovatelné, prosím vás, pěkně. Jsou lidé, kteří se toto uvědomují v té rodině. Ten rodič prostě objíždí s těžkým srdcem, vydělá ty peníze a vrátí se domů a je v podstatě pro ty děti milou vzácností a o to více je cenný v té rodině. Tam to neselhává, ale takových případů moc není. Protože samozřejmě ta činnost znamená to, že ti lidé, kteří pracují intenzivně, tak jsou stresováni. Stresovaný člověk nemá síly už k některým činnostem, které nejsou vyžadovány, vynucovány a jen tak jsou takovou přirozenou povinností toho člověka. To už je to někde na spodku toho žebříčku. Já přece nebudu komunikovat s tou rodinou. Já jsem tak utahaný, že už nemůžu. Jsou lidé, kteří to překousnou, je jich málo. Stres není jediná věc, protože stres je spouštěčem dalších problémů, které do té rodiny dopadají. Stres je klasický, vlastně tedy klasická příčina civilizačních chorob. A mimochodem i banálních infekcí. Jak tady před vámi stojím, kdyby to bylo před 5 roky, tak bych tady před vámi nestál, protože jsem měl oboustranný zánět duhovek očních.
Proč? No, protože jsem přechodil nějakou virózu a protože po mně chtěli nějaké extrémní výkony na jedné soukromé vysoké škole. Takže jsem lítal od čerta ďáblu a učil jsem asi 18 hodin týdně, takže prostě jako na různých místech a různé předměty, takže prostě se to na mě podepsalo. No a páni slovutní lékaři nepřišli na to, proč jsem ten zánět dostal. A tak jsem jim řekl, jsem po stresu, jsem po nějaké viróze. Tak moudře pokývali hlavou a řekli, ano, ale na to nemáme markanty. To my zjistit nemůžeme, my to nemůžeme potvrdit. Tak, takže takové to prostě souvislosti je třeba vidět za prouhou skutečností, že v té rodině ta situace finanční nutí jednoho z členů té rodiny se prostě snažit těch peněz vydělat více. Já neříkám, že to jaksi je snadné řešení v současné praxi. Řešení je obvykle takové, že opravdu je třeba si projít prostě ty domácí výdaje a podívat se na to, co je nezbytné a co je třeba škrtnout. Nedá se nic dělat. Budeme škrtat prostě někde. Začneme škrtat. Víte, co je katastrofa? Které ty výdaje se nejlépe škrtají? No třeba výdaje za divadlo, výdaje prostě za nějaký výlet prostě někam do přírody mimo, náhrady do muzeí prostě, že jo. Takovéto výdaje se škrtají nejsnadněji a nejlépe. Přitom to je přesně to, co ty lidi vlastně očlověčuje. Ty lidi, nás očlověčuje. Takže, prosím vás, ten problém v rodině prostě je spíše, řekněme, trošičku procesního charakteru, že tam vlastně ten spouštěcí motiv, ten spouštěcí moment v podstatě potom generuje celou řadu problémů, které na sebe navazují a jeden ze druhého vlastně vyplývá. Souvisí to ještě s jednou věcí. Souvisí to s tím, že tam, kde existuje prostě ta hektičnost činností peněžně motivovaných v rodině, tak existuje tam velice vzácná korelace, a sice, že se snižuje natalita v takovýchto rodinách. To znamená, nefunguje to, čemu se říká reprodukce. Prostě. Ten rod vymírá. Zcela dramaticky odlišně od této situace země, národy, společnosti ve světě, které jsou nedotčeny tolik penězi, nebo vůbec nejsou dotčeny penězi, tak zpravidla nemají tyto problémy a mají minimálně prostou reprodukci, to znamená faktor 2. Takže za dva lidi, dvě děti. Spíš je to faktor výrazně vyšší. Pak jsou ovšem taky některé society, které to neplatí, které jsou anomálie nepotvrzujícími pravidlo a pak je tam vysoká natalita a přitom veliká, veliká snaha přijít nějakým způsobem penězů, je jedno jak. Tak. Tohle prostě je třeba si uvědomit v situaci, kdy vlastně tu změnu, která tady byla naznačena přede mnou, vlastně bychom měli dělat my, ovšem zasažení těmito skutečnostmi. Takže první krok je si uvědomit, v čem je ten problém. Prostě uvědomit si, tyto věci jsou pro mě zbytečné, tady se vlastně nebudu muset sápat po penězích, protože prostě by mi to mohlo spíše uškodit a pro tu rodinu by to mohlo být spíše tedy jaksi problematické. Pak tady do hry vstupuje ještě jedna věc, také už to tady zaznělo. Já jsem trošičku větším zastáncem, řekněme, jistého mravního konzervativismu v tom smyslu, že jsou prostě léty staletími prověřené prostě zásady, lidské zásady, které mravní, morální zásady, pozor, mravy nejsou morálka. Morálka je individuální a subjektivní záležitost. Toto jsou spíše ty zásady, ty obecné zásady, které jsou jakoby nad člověkem, které člověk přijímá v podstatě, nebo si je uvědomí, že jsou nezbytné.
No a my pod vlastně tou peněžní motivací velice na tyto zásady zapomínáme. Opět je odhazujeme jako něco, co překáží v naší cestě za penězi. Nevím, jak je rozšířené testování podnikání při striktně dodržovaných standardních v podstatě mravních zásadách. Mám velké obavy, mluvil jsem se spoustou lidí, protože učím taky kombinované studenty, takže jako jsou to lidé, kteří skutečně aktivně podnikají. A všichni mi říkají prostě, no to vlastně nejde. No. A jsme u toho. V čemže to vlastně soutěžíme? Je to vůbec soutěž? Nebo je to boj o ten žvanec, prostě, který je stále menší? Jo? Tady se nám to krásně propojuje právě z toho hlediska, že ta silná peněžní motivace v podstatě vytlačuje to, co by vlastně mohlo udržet tu společnost při rozumné prostě míře postupného vývoje. Žádná hektičnost, žádná honba za HDP. Jo. HDP je mimochodem taky taková hezká modla vyprodukovaná vlastně tedy preferencí peněz před vším ostatním. Hrubý domácí produkt se tomu říká. Nevím, jestli víte, že to je stejně takový obskurní indikátor, není to nic jiného než indikátor, tedy naznačuje to něco. Ono to v podstatě měří výkon ekonomický. Představte si auto s třemi nápravami a měření jeho výkonu. Tak kde byste ten výkon měřili? Ekonomové to měří na těch kolech, na těch nápravách. Je jim úplně jedno, že dvě nápravy se točí dozadu a jedna dopředu. Tohle nezajímá. Je to prostě hrubý výkon. Svého času jsme tady měli ukazatel hrubé výroby, tak jsme geniálně přešli na sofistikovaný ukazatel hrubého domácího produktu, tedy hrubého výkonu. No, tak velký pokrok to nebyl. No, to nebyl skoro žádný pokrok. Takže chci naznačit jednu věc, že tam, kde slyšíte prostě, že jo, musíme zvýšit HDP, musíme prostě ekonomický růst měřený HDP a ten je měřený penězi, no tak vždycky se ptejte, a kde jsou ty zdroje? Jako velmi dobře tady panem kolegou řečeno, prostě ty zdroje začínají chybět, vytlouká se jeden zdroj druhým, takže jinými slovy, bohužel nám prostě celá ta garnitura, já to nechci házet do jednoho pytle, někdo říká politici, je to jedna verbež, já vždycky říkám, jsou to lidi, tak podle toho, jací jsou, že jo, v jakém prostředí jsou, oni se různě projevují, mají různý prostě potenciál, různé vzdělání, různé vychování, jsou to různí lidé, no, tak holt někdo podlehne, někdo podlehat moc nechce, obvykle to poznáte, když někoho od někud vyhazují, tak asi něco nechtěl. Takže chci říct jenom tolik, že prostě ta masa toho peněžně vlivově mocenského molochu v podstatě utahuje všechny ty proponenty vládních tedy jaksi agent a ambicí. No a pak se nedivme, že i v těch státních institucích někde občas ze zdola se tam jako vytváří nějaký taková přirozená opozice lidí znalých věci a nechtějících prostě konat podle těch politických rozhodnutí z hůry. Protože vědí, že to je nesmysl, no ale tak to někdy bývá. Takže ne každý úředník je zrovna ten gauner největší. Takže prosím vás, pokročíme trošičku k další věci, pokročíme k tomu, a jo, jak se detoxikovat, protože to je zásadní věc. První věc je poznat, že jsme intoxikováni. To už vlastně tak nějak bylo naznačeno a řečeno. Detoxikace pochopitelně musí jak si sledovat ty cestičky, které vedly k té intoxikaci. To je nejlepší, protože vždycky se máme vracet po té cestě, které jsme k tomu problému došli. Takže v zásadě se jedná o několik věcí.
Jak už jsem říkal, pro nás, pro lidi, pro občany, pro členy rodin je ta cesta tím, že prostě si začneme bez tužky a papíru nebo bez elektronické pomůcky. Začneme si uvědomovat, které věci vlastně tady vlastně nepotřebujeme a které nám nejvíce vytloukají ten náš normální, běžný, rodinný, lidský život. To je první krok a je to velký krok. Jak někdy ty první kroky bývají takové maličké a pouze startovací, tak tohle to je první krok, ale velký krok, protože to je totiž cesta k tomu, jak si najednou začít uvědomit, že ten žebříček hodnot, který jsme si tak utřásli podle těch peněžních motivací, že vlastně nedává smysl, protože on nám nesprostředkuje ty věci, které jsme poslali dolů. On nám je nenahradí, on nám je nevytvoří. On nám je prostě jenom vyneguje, vyeliminuje. To je ten základní problém. To, že ty peníze skutečně tyhle ty věci prostě nedokážou zprostředkovat. Je to obrovský rozpor mezi tím, co se tvrdí, že peníze lze zaplatit vše. Lze vše zaplatit penězi? No, podívejte se, jaké urputné úsilí je na potvrzení této skutečnosti. Korupce. Co to je? No to je pronikání trhu do prostředí a peněz na tom trhu do prostředí, které je z podstaty věci netržní, protože tam se nemají věci řešit tržně. Nejde o prostě čert, o obchod. Tam jde o to plnit některá zadání. Zvolí mandát politicky. No. Podvody na různých místech, prostě, které jsou motivovány v podstatě penězi. Obej. A zase taková obhajoba, no teď to dělají všichni. To je to, co jsem tady naznačoval, když jsem se ptal těch svých studentů, jestli je to jaksi snadné si zachovat ten morální nějaký prostě kredit. No, dělají to všichni. No jo, dobře, ale co pak to je výmluva? Tak když všichni prostě budou skákat tamhle do macochy, no tak já budu skákat taky. Jo, všimněte si toho davového psychologického efektu. Když to dělá dav, tak já se za něj schovám. Mě nebude vidět. Taky budu připodvádět trošku. No jo, ale asi je něco špatně. Takže, to je jedna z dalších věcí. Potom tady máme vysloveně peněžně motivovanou kriminalitu. Zase, měl jsem za studenty i lidi, kteří jaksi se tímto zabývali, policie a od celní správy a podobně. A ti mi potvrzovali jednu věc. Většina těch motivací stejně skončí u peněz. Pokud neskončí u živočišné lidské nenávisti, která nemá ty peněžní konotace. Ale drtivá většina ostatních prostě kriminálních činů má peněžní motivace nebo peněžní souvislost. Buď je to, peníze jsou předmětem toho deliktu, anebo jsou motivem toho deliktu. To znamená, v každém případě, když už jsou předmětem, jsou i motivem. Protože zase je to o tom mít ty peníze, ne jak si krást jako z principu. Takže tahle složka představuje obrovskou zátěž společnosti. To je jedna z těch nesmírně problematických věcí, kdy ta společnost vlastně připustila tak silnou motivaci peněžní, že to vlastně znamená tak výraznou kriminalitu v této oblasti. To je ostrý problém mezilidský, ta kriminalita. Ale oni jsou tady jemnější problémy. Například taková závist. To není o té sousedově koze a podobně. To je o tom, že prostě je to o schematickém vlastně tedy porovnávání se, benchmarkingu. Porovnávání se se svým okolím, no se sousedem. A ten má, je, teď si postavil nový dům, že jo? Je, teď si koupil nový auto. Tak to já musím taky. Jinak, za co bych stál, že jo? No za co bych stál, za to auto rozhodně ne teda. Jinými slovy, je to případ, kdy to není taková ta psychologická prostě závist,
je to vytvořená představa o tom, že vlastně já jsem neúspěšný, když tyto statky nemám, když těmito statky nedisponuji. Takže se nějak těm penězem, nějakým způsobem se k těm penězům budu muset dostat. No jo. A teď je otázka jak, jo? Jestli přímo kriminálně, nebo jenom nějakými těmi nedohledatelnými podvůdky, to je otázka. Takže prostě ty problémy jsou tady obrovské, které zatěžují vlastně tedy fungování té společnosti. Ta společnost se díky těmto primárním peněžním motivacím v podstatě stává neefektivní, nesoudržná, odbourávají se přirozené tmely vlastně v té společnosti, to znamená základní solidní mezilidské vztahy. To, že se lidi občas nepohodnou, to je normální, ale normální není, když se hádají furt. Když si závidí, když prostě na sebe nevraží z důvodů zcela pofidérních a schematických v podstatě. No a už tady byla zmíněna média. Média jsou další oblastí, ve kterých se prostě ta intoxikace strašně moc projevuje, prostě proto, že média v podstatě by měla zrcadlit vlastně teda realitu. Měl by to být obraz reality. Zprostředkování reality, prostě vzdálené reality. Svou realitu si tady přehlédnu, tu znám. Ale tu vzdálenou no, nemohu být na dvou místech najednou, a proto média. No jo, jenže média fungují jinak. Média fungují prostě přesně tak, jak fungovat nemají. Média fungují jako zcela tržní element. To znamená opět, není to plnění této role, této funkce médií, je to prostě tržní přístup, který říká, budu dělat takové zpravodajství podle toho, za které mi kdo zaplatí více. Zaplatí více ten, který má více zdrojů, a ten, který má silnější zájem, aby to zpravodajství vypadalo, jak vypadalo. No, myslím, že tady můžu sdělit, že jaksi česká média takzvaného mainstreamu prostě je možné odhlásit, nechat zmizet, prostě vygumovat, a vaše míra entropie tím nebude postižena. Ono totiž jde o to, jestli se vám sníží vaše neurčitost, sníží entropie, ta neuspořádanost prostě vaší představy o realitě. No, takže když to média nevylepší tím, že najednou jste zorientováni a můžete si to ověřit, že to tak je, tak vy zjišťujete, že naopak jste dezinformováni. Některé informace nejsou úplné, takže jsou to takové podivné hybridy. Pak jsou takzvané pseudoinformace, které jsou prezentovány jako informace, ale vlastně nesnižují entropii. To znamená, informačně vás neobohatí. A to všechno jenom kvůli penězům. Kvůli ničemu jinému, přesně řečeno penězům a mocenskému vlivu. Tak v globálu se dá říci, že je to velmi obtížné hodnotit z pozice člověka, který nemá naprosto přesné informace o všem, co by bylo nutné mít, aby ten soud byl kvalifikovaný a přesný a úplný. Nicméně, protože jsem takový sběratel různých informací, tak prostě je poměrně jasné to, že problém je, že míra prostě intoxikace penězi, respektive toho penězomaniactví, zejména tedy v euroatlantické oblasti, v anglosaské oblasti, zejména v rámci tohoto, je v takové míře, že prostě bohužel ty společnosti nemají dostatek vnitřní, v podstatě tedy sebezáchovné energie na to, aby si toto uvědomili, aby tu detoxikaci provedli prostě co nejrychleji. Ještě dříve, než prostě nastane nějaký stav kolapsu. Dá se očekávat, že prostě tohleto do dvou let prostě povede k něčemu hodně, hodně nepěknému. Takže jde mimochodem o související takzvanou dedolarizaci
Prostě proto, že hodnota dolaru je prostě někde úplně amerického, je úplně někde absurdně vysoko s ohledem na fundamenty ekonomické a na stav společnosti americké. Takže je toho více, prostě, co jako říká, že těch problémů bude hodně. A to je veliký důvod k tomu se jaksi pustit do těch alternativních prostě myšlenkových jaksi úvah. Do toho hledat vlastně tu jinou cestu. Nejít prostě, pasivně se nenechat vést tím vlakem, prostě, do kterého jsme někdy naskočili. Domění, že to dává smysl a že prostě jako tím něčeho docílíme. Ne, ten vlak řídí někdo, na koho nemáme vliv a my prostě bychom neměli ponechat na někom řízení našich osudů. My bychom si ty své osudy měli do značné míry umět zařídit sami. Je tam ještě jeden moment, který mě napadl v souvislosti s citovanou svobodou. Víte, svoboda bez dalšího, tedy pouhá svoboda, je pojem, ale bez obsahu. Ono totiž bez odpovědnosti není svobody. Svoboda bez odpovědnosti vede k tomu, že vlastně tedy se nechováme jako společnost, jako lidé prostě jeden vedle druhého, ale jako prostě autonomní Robinsoni na svých samostatných ostrovech. A to je ten základní problém, který potom s těmi penězi vlastně vede k tomu, že my se okopáváme místo toho, abychom spolupracovali. Tak, zbýváš pro díka asi. No a to, co jsem měl připravené, tak v závěru tam bylo takové malé desatero. Prostě ono nám z té situace takhle. Pokud poznáme tu situaci, pokud se v ní dokážeme zorientovat a zjistit, že prostě je problematická, že skutečně je to stav vlastně permanentního napětí a nestability, disbilance, nevyrovnanosti mezi zdroji a jejich užitím, mezi potenciálem a způsobem jeho naplnění. Takže toto všechno prostě je stav, který vede k tomu, že už to vypadá na některé imperativy, skoro takové hegelovské. Prostě, že je to příkaz prostě situace, příkaz dané doby. Není to, ano, každý se rozhoduje sám, že jo, ale zase, ten, kdo pozná ty věci, tak už prostě jako to vidí tak, že mu k tomu rozhodování zcela volnému moc prostoru nezbývá, protože prostě už je veden k nějakému způsobu reakce. Já jsem člověk z pražské vesnice. Znamená to jediné. Přestože byly obrovské tlaky na to prodat dům za 10 milionů, prodat zahradu za asi 5 milionů. Mám dům, mám zahradu, neprodám. Proč? No, protože na té zahradě se dá co vypěstovat, to je první věc. Za druhé, ty dřeviny, které tam rostou, tak jak odrůstají, tak se prostě odřežou, no a pochopitelně dřevo je docela dobrá věc, jak stavební materiál, tak prostě kreativní záležitost, můžete si z toho něco vyrobit, už víte, jak to má uschnout. A další věc, no je to i palivo, když na to přijde. Další věc, člověk, který se chce zbavit stresu, tak nejlepší způsob, jak se zbavit stresu, který pochází z pravidla dnes, v současné době, z fyzicky nenamáhavé, ale duševně nesmírně komplikované práce. To znamená, ten stres má skutečně tu duševní povahu, je to tlak na duševno lidské, ne na jeho fyzické, jaksi fyzický potenciál, fyzickou stránku. No a jak se nejlépe odbourává duševní zátěž? No tím, že zaměstnáte to fyzično. Není nic lepšího, než práce na zahradě. A když vás začne bolet hřbet, tak si akorát připomenete, co jste pro něj dělali za ten čas práce a případně nějakého relaxování u televize. Místo toho, abyste ho nějak systematicky třeba po ránu nebo na večer ohýbali a trénovali a trošku jak si mu dávali šanci na to, aby vám sloužil o něco déle a třeba pomohl na té zahrádce něco vyprodukovat.
Je to o tom. Já tady hovořím o další věci. Peněžní motivace společností, jako je třeba, známe Monsanto, poměrně, je to jedna z těchto společností geneticky modifikujících, vlastně tedy osiva zejména, je prostě to mít z toho co nejvíce peněz. Ne to, aby prostě ta osiva fungovala, jak mají. Známý případ prostě, když to prodali tamhle indickým farmářům, kteří se na to museli zadlužit, protože to bylo drahé to osivo, které údajně mělo být prostě jaksi rezistentní vůči breberkám, které to požírají, tak se ukázalo to, že samozřejmě ti zauvěrovaní farmáři zaseli v domění, že až sklidí, tak si zase odloží část a z toho zasí příští rok. Kde pak? Je to reprodukce neschopné. Perfektní genetická modifikace. Takže každý rok se budete kupovat nové semeno, drahé. Fajn, super. No dobře, tak když na to máte, no tak si kupujete. Jenže po dvou letech se zjistilo, že slibované trojnásobné v podstatě tedy výnosy spadly na polovinu oproti původním výnosům, takže vlastně byly tedy šestkrát nižší proti slibu. Jenom proto, že se zjistilo, že tohleto geneticky modifikované osivo je třikrát náročnější na závlahu. No a protože chyndy s těmi závlahovými systémy moc na tom dobře nejsou, protože dobře vědí, že tam jsou konzumové deště. Ale taky někdy nepřijdou a taky někdy prostě je to oblast, která není jimi zasažená. No tak se zjistilo, že prostě ta úroda nebyla. A teď z čeho splatíte ty úvěry? A to je to kolečko právě toho systémového vlastně zapouzdření do toho peněžního systému. Takže byste si museli půjčit na to, abyste vlastně tedy splatili pořízení toho drahého výnosného semene. Ukázalo se, že to není výnosné semeno, že je nereprodukovatelné a po třech letech se dokonce zjistilo, že si to ty broučci oblíbili ještě více než to původní osivo, které tam bylo. Takže takový je důsledek prostě způsobu fungování podniku, který prostě je čistě peněžně orientován. Nezajímá ho prostě jaksi nějaká základní vlastnost osiva, která by měla udržet prostě to zemědělství. Co ještě by se tady dalo k tomu říci? Takže tohleto, když začínáte vnímat, když tohleto prostě víte, když zjistíte, že takovéto vlastně motivace jsou tak silně orientované na jeden jediný faktor a fakticky do pozadí potom se dostávají i ty přirozené vlastně charakteristiky produktu, kvůli kterým by ten produkt měl být produkován, tak zjistíte, že je něco špatně. A pak si zjistíte, že pan Bill Gates, že tamhle na Špicberkách si udělal genetickou banku, nebo teda výrazně zafinancoval teda genetickou banku právě na osiva. Jako kdyby někdo chtěl v podstatě tedy ta přirozená osiva v podstatě tedy vyhladit z povrchu zemského a aby teda byl jeden dodavatel těch modifikovaných osiv. Říkám to z toho důvodu, že to je prosím vás pěkně způsob, jak se uvažuje v některých kruzích globálně na základě této peněžní přemotivovanosti, té intoxikace peněžní. To je prostě problém, který je s tímto spojen. Nedokážu si představit, kdyby prostě byly peníze odčerpávány trošku více, trošku jiným způsobem od těch individuálních uživatelů, jestli by ta motivace byla taková. Víte, jsem člověk od financí, učil jsem i daně a podobné věci a někdy si říkám, že ono vlastně takový ten přiměřený trest na to naše neodpovědné zacházení s penězi, vlastně ta progresivní sazba z daně z příjmu vlastně má nějaký docela dobrý smysl. Pokud samozřejmě to není kanál, který znamená pouhé předrozdělování někomu, kdo si prostě osobuje právo s tímto rozhodovat zcela neefektivně, zcela nesmyslně a zcela proti našim vlastně tady potřebám, jakožto daňových poplatníků. Takže těch příkladů prostě, které ukazují na ty problémy obrovské množství. A teď k tomu desateru. Takže první věc je udělat si pořádek ve výdajích a ve skutečných potřebách. Takže to bylo to první zamyšlení. Na tomto základě potom samozřejmě nastávají oblíbené škrty.
Víte, když jde o osobní záležitosti, tak tam můžeme odpovědně škrtat. Tady u nás je oblíbeno škrtat prostě z pozice vrchnosti na cizím účtě. Takže my si ty škrty musíme udělat sami, u nás, doma. Bez toho to nepůjde. Na druhou stranu si musíme uvědomit, které současné investice jsou mnohem, mnohem lepší, než třeba i docela poctivě budovaná rezerva, než kvůli ten poklad. Ono totiž, tady je to charakteristické, trošku mě to inspirovalo, samozřejmě není to novinka, jsou to ostrovní systémy energetické, to znamená, když chcete vybudovat ostrovní energetický systém, tak bohužel si musíte zakoupit příslušnou technologii. A je to zase o to, máme ty peníze? Nemáme. Aha, tak si půjčíme. No jo, ale splatíme to z toho, co budeme potom dále produkovat. Budeme to posílat do sítě? No jo, ale my neurčujeme cenu prostě kilovat hodiny poslané do sítě. Takže zase jsme závislí na někom, kdo nám jednou to zvedne, aby nás navákal, pak nám to srazí, aby nám dal za uši. Žádné ostrovní systémy. Hezky se připojíte prostě na naši centrální síť. Tak. Takže to jsou prostě ty momenty, které vstupují do úvahy, kde nelze jenom škrtat, ale kde je také třeba učinit ten krok, který znamená dneska jako taková celkem jaksi racionální úvaha a rozumná úvaha v kontextu prostě té situace je taková, že prostě to, co pro nás představuje nesmírně energeticky náročný třeba spotřebič, tak jej lze nahradit stejně funkčním, ale energeticky výrazně méně náročným spotřebičem. Je to takový malý krůček, který můžeme udělat. A zase nám ty účty někde trošičku spadnou. Byla tady řeč o autech. Já dneska nechápu lidi, co si kupují nová auta. Prostě nechápu, protože oni zaplatí poměrně horentní cenu za toho nového auta, i když ty ceny klesly relativně poněkud. Ale co platí dále s tím novým autem? No povinné garanční prohlídky. A že to nejsou malé částky. A pak co platí dále? No samozřejmě plné havarijní pojištění. Vysoce napálené prostě proto, že to je nové auto. Protože páni pojišťováci si zřejmě usmysleli, že to nové auto asi je větší nebezpečí a zbraní než to staré auto. Já tomu nerozumím. Tak je tam prostě obrovské pojištění. No ale dobře, tak jako ono to zase trošku demotivuje k této věci. Takže to je první krok. Druhý krok je, proč pro boha jezdíme po městě autem. Já jsem tady mimochodem ve Zlíně před nějakými, už skoro 20 lety, už je to strašně dávno. Tak jsem tady v podstatě stvořil jednu pojišťovnu, možná, že ji budete znát tamhle na Lukách. Tak z tohohle důvodu chci říci, že netřeba prostě používat tam, kde je rozvětvená hromadná doprava, tak nemá smysl prostě používat dopravu individuálně. Proč? Samozřejmě vymýšlejí se koncepty prostě, že jo, individuálních dopravních prostředků, které budou výrazně automatické a budete se o to muset starat a bude to v podstatě teda jaksi malá vozílka, takže nebudou prostě zatěžovat elektromobily bez emisí. No. Dobře, ale zase, že jo, tak jako prostě příliš mnoho pomocníků v tom, abychom se dopravili z místa A na místo B, znamená neřešení prostě té přetíženosti těch komunikací, těch obslužných činností, které prostě kolem toho jsou. Zase obrovské prostředky se vydávají jenom na obsluhu tohoto bobtnajícího systému. Jo? Takže to je prostě taková představa podivná celé záležitosti. Takže budeme se prostě dívat na to, jak teda můžeme rozumně zainvestovat místo nějaké úspory, místo nějakého tedy jednorázového vlastně tedy úsporného kroku, tím, že vlastně to investicí budeme spořit nadále, permanentně. A už bez nějaké snahy, bez nějakého dalšího tedy aktivního konání.
svého času byla výtečná knížka, která environmentálně orientovaná právě na energetiku. Jmenovalo se to Faktor 4 a je to spíše metodika, než jaksi, ono to zastaralo dneska z hlediska prostě faktografie, ale ten princip, čtyřikrát snížit vlastně tedy energetickou náročnost a jak toho docílit, no to je bezvadná věc. To krásně redukuje účty. Podívejte se na všechny účty, které jsou paušální, průběžné. Já jsem dělal třeba revizi svého mobilního operátora a svého volání a zjistil jsem, že se to dá srazit téměř na desetinu. Když se člověk stará. No, někteří alternativci prostě mají, že jo, takové pseudofiremní prostě teda skupiny, že jo, které mají nesmírně výhodné tarify. Takže proč platit prostě tyto věci, když jste teda na tomto způsobu komunikace závislí? Já říkám, ono nelze se hned odstřihnout. Je to třeba plánovat nějak a postupně to redukovat. Potřebuji snad nějaké špičkové technologické prostě pomocníky komunikační, když mi stačí 10x levnější základní komunikační nástroj, který plně vyhovuje. Móda. No, módu, ano, ďábel vymyslel pravdu. Prostě je to tak trošku prostě v té pozici, že vlastně móda je přesně proti tomu smyslu celé věci neplýtvat zdroje. Móda je naopak přesně způsob, jak plýtvat zdroje. To znamená vygenerovat co největší výnosy na atraktivním prostě módním zboží, protože to staré nudí. Ekonomika vymyslela pojem nuda, tedy marketáci to vymysleli. Pojem nuda jako problém prostě nezájmu o produkt. To není nezájem o produkt. Vy jste nudní, protože vy nemáte zájem o ten produkt. No, pro boha, nejste in. Když mé děti byly v základní školou povinné, no, tak prostě kdo neměl příslušný báblík příslušnou značkou, tak jako prostě nebyl in, nebyl prostě, že jo, teda členem kolektivu. Absurdní, paradoxní, šílené, naprosto. Mám tu smůlu nebo to štěstí, že jsem byl vychován tak, abych prostě jako se vždycky ptal proč, takže když jsem takto působil na své děti a oni se zeptali proč, tak na co se to ptá, to chce vědět, je to přece, ano, je to póza, nic jiného, je to absurdní prostě póza, je to psychologický prostě teda fenomén, který nahrazuje ty autentické vlastně dojmy, to, že chybí ty autentické vlastně pocity něčeho společného, takže my si nahrazujeme to naše přirozené, co je nám společné, těmito různými zprostředkovateli technickými a draze placenými jenom proto, že prostě si neumíme zařídit vlastně tu pozici tak, abychom jako lidé prostě fungovali normálně. No, tak. Takže opět je to o tom čištění hodnotového žebříčku, respektive návrat k původním hodnotám zpravidla, jak pan kolega velice přesně říkal, v mládí, v dětství trpíme ideály různými. Trpíme představami, že prostě jako věci se mají dít normálně, přirozeně, prostě nekonfliktně. Konflikty nesnášíme jako děti, obvykle. Je to nepříjemné. A pak, když dospějeme, děláme vše pro to, abychom ty konflikty vybudovali. No, není to absolutní. Takže návrat k takovým těm, říkám, trošku tradičně mravně orientovaným hodnotovým žebříčkům. Hodně to pomáhá a vlastně, ono, když si někdo udrží prostě mravní zásady, tak je to přesně to, co u jiných lidí představují třeba v něčem problematické
zásady, řekněme, náboženské. Nechci se nikoho dotknout, ale prostě je tam tu a tam někde takový ten davový, prostě psychotický efekt. Nechci to prostě komentovat. Je to složité. Není to jednoznačné. Tak, mám přátelé věřící, ale mám přátelé i zatvrzelé ateisty a přitom jsou to všichni výborní lidé. Takže jako prostě je to o těch přátelích, ne o tom, jako kde zrovna se nachází. Je to o těch zásadách, které respektují. Je to o tom, že oni by si nedovolili mě podvést. A já si nedovolím je podvést. Protože je to naše zásada. Jsou další kručky, které můžete dělat jeden po druhém ve svém okolí. Posilovat vzájemnou důvěryhodnost. Čím se krásně vytluče taková ta systémová prostě nucená důvěryhodnost, když se někdo oblékne jaksi do kancelářského dress kódu, tak nebo bankovního dress kódu, tak automaticky se má za to, že to je člověk slušný, vzdělaný, on dokonce umí slušně hovořit většinou. To nás překvapí leckdy, že ti kravaťáci to opravdu umí. Oni se to učili někteří velmi dlouze, velmi intenzivně a spotili se u toho strašně. Ale no, tak, zase nejsou to všichni, jo. Prosím vás, ale je to přesně to, to je ta falešná důvěryhodnost. To je prostě ta snaha oklamat v té hře tržní toho klienta. A jsem zase u toho kliše finančnického. Pozor na ty nedůvěryhodné finančníky. Ne, je to jenom ukázka prostě velice dobře viditelného vlastně tedy nedůvěryhodného vlastně fenoménu, zakrývaného zdánlivě tedy povrchně důvěryhodně se tvářícím vlastně tedy pokrytectvím. No. A to je vše. Čas uplynul. Děkuji za velmi zajímavou přednášku. Teraz si dáme přestávku na oběd, asi tak do té druhé. Kdy začne? No, kdo by jsme začali. A nadržíme krátkou video prezentaci ohledně ekonomiky a ochrany přírodních zákonů. Takže dejte si pauzu, zjistit něco a druhý budeme pokračovat. Pardon, ještě se zavazuji k jedné věci. V tom, že jsem někde se prostě vytrousila ta prezentace, bude dodána, prostě bude k dispozici případně pro nějaké šíření nebo prostě nějaké další věci, takže slibuji, že prostě dodám.